Tak ahoj, ahoj, vítáme vás tady u záznamu finále posledních devět jamek na Vesci rok 2018. Komentuje Pavel Brickler a Adam Kulich. <laughs> tak jsem toho řekl zatím hodně. Výborně, Adam to hezky představil. A nyní se podíváme na uh, nejlepších pět hráčů z aktuální patnáctky, která hraje finále a můžeme se těšit určitě na zajímavý disc golf. Tak pojďme na to. Hned od začátku nás čeká krásná jamka v krásném prostředí, kterou můžete tady takhle vidět na tom našem přejezdu velkém. Tohle to všecko se tady ve vesci hraje. Takže první hráč ve finále je Matěj Vojtík. Vede ohod před Lukášem Filandrem, jeho aktuální rating je 968. První tři kola zahrál všechny lépe než svůj rating. Uh, taková zajímavost o Matějovi, že umí hrát obouma rukama skvěle. Uh, když nedávno měl zlomenou ruku pravou, tak si v klidu odehrával tu levou, dokonce dal i jedno eso. Panečku, takže máme se na co těšit. Uvidíme, jakou bude rukou hrát dneska. Druhým hráčem je Lukáš Filandr. Uh, Lukáš, člen stejně jako Matěj Vojtí, Goldstar z Hunters týmu, uh, dlouholetá jednička v České republice, uh, jeden z nejznámějších a i stále nejlepších českých hráčů. Uh, jeho aktuální rating je 986 a mimochodem je to uh, třinásobný Vesecký šampion. Panečku takže má co obhajovat, chlapec. <laughs> Dalším zajímavým hráčem, který nás dneska čeká, je Ronny Linicky, až z Německa přijel. Tak, je to člen týmu Heizernautu z Potsdamu. Je to hráč, který jako jeden z mála odehrál téměř vlastně všechny, všechny vesecké turné. A věříme, že i v příštím roce se za náma Rony podívá. Jeho aktuální rating je 950, a zatím první tři kola odehrál všechny lépe než svůj rating, což je 987, 950 a 965. Tak mu budeme držet palce ve finále. Dalším zahraničním hráčem je až z dalekého Brna Petr Háněl. <laughs> a Petr Háněl je člen uh, týmu Phoenix Brněnského. Uh, ze hráčů ve finále má sice nejslabší rating, ale jeho výkony tomu neodpovídají a aktuálně má také všechny tři kola lepší, než svůj aktuální rating. V prvním kole hrál 958, v druhém 936, v třetím dokonce 972. Takže budeme mu držet palce i ve finále. A posledním do, pan, do party je starý známý Jens Ederman. Tak, Jens patří stejně jako Rony do týmu Heisernautu z Potsdamu, jeho aktuální rating je 974, což je tuším druhý nejlepší z finálových hráčů. A kromě druhého kola, kdy se malinko trápil, měl taky dobrý 980 a 965 ratingy. Tak uvidíme, jak si povede ve finále. Tak, tady vidíme, jak si hráči stojí před posledními devíti jamkami. Nejlépe je na tom, jak jsme už říkali Matěj Vojtík. Po třech kolech minus 8. Není to moc, ale kdo byl na vesci tak ví, že to je sakra těžké hřiště a každý kolo za minus je dobře ratingově vyhodnocený, Takže i minus 8 je na vesci pěkný výsledek. Lukáš Filander súpí, súpí o jeden hod zatím zpátky. Myslím si, že je zkušený uvidíme, co s tím dokázal províst. A pak už je to trošičku s odstupem rony minus 1. Kdo tam máme? Jens. Jens je na plus jedničce a Péťa na plus čtyřech. Zároveň bych tak ještě rád podotknul, že v letošním roce máme ve vesci extrémní počasí, extrémní vedra. Hráči během prvních dvou kol vypili, nebo respektive vylili zhruba 400 až 500 litrů vody, která byla připravená na hřišti. A opravdu se jedná o nejnáročnější vesec, který jsme kdy mohli hrát. Vesec je typický, atypický tím, že buď máte vedro, nebo prší, ale vždycky fouká. Takže můžeme začít. Tady máme Jamku číslo jedna. Krásný pár 148 metrů do brutálního kopce. Ano, ano, hráči hrají různým způsobem. Dá se hrát backhand, forehand, jak je libost. Nejlepší varianta je možná, siloví hráči hrají vysoký backhand a následně forehandový příhoz až ke koši. Tady je taky důležitý zmínit ten strom vpravo, který teď vidíte. To je veliký guard, který se sice nezdá, ale patovat spod něho je docela obtížný a ty forehandové příhozy druhý musí být opravdu přesný do ty uličky mezi ty stromy. Tak. Takže bohužel jsme propásli Matěje a jeho první hod, ale Snad jsme o nic důležitého nepřišli. Ono stejně důležitý je, kam se dostanete. Ten druhý hot, je možná důležitější než ten prvního tady na té Jamce. Takže se podíváme na Lukáše a jeho velký hyzer, který poletí asi tak na to místo, kam by se všichni chtěli dostat, což je k na cestu vedičce. a té rozvodové bedně elektřiny, což je super. Takže Lukáš nám to ukázal přesně. Rony, ten se snažil asi o nějaký Aheiser, ale jelikož foukalo zprava, tak se to nepřeklopilo. Ale já vím, tak Rony to hraje vždycky tímhle s tímhle stylem do té levé strany, aby následně mohl přihazovat backendovým Heiserem. Takže to jsem nevěděl, dobrý. No a končí to Peťa, ten zahraje. Určitě bude se snažit to protáhnout do Anheiseru. A, a taky tak dělá, jde to docela vysoko a daleko. Takže Matěj víme, že skončil trošku vlevo, takže může hrát Heiser do té skuliny, a nevíme, jak tam trefil ten strom. Takže jen to přihodil. přihodil Heiserem, což bude trošku dál od koše, ale je nahoře, což je důležitý. Vidíte tady na Lukášovo triku, Ideální jak hodně, hodně fouká. Forehand vypadá skvěle, Parádě. myslím si, že bude na pár metrech. Takže Lukáš nám ukázal, jak se to tady má hrát. Takhle The to má vypadat. Forehand. Petr Háňal se dostal do opravdy hodně vysoko, takže už si to mohl nahrát jenom takovým příjemným příhozem. Matěj třetím hodem přihazuje ke koši a měl by to být pohodový pár. Jen s tím hajzrem se dostal trošku daleko až za kruh, takže takový jumpatík přímo pod koš. A Peťovi Petr... to vzal vítr asi nejspíš, protože takhle daleko se do opravdy nechtěl dostat. Tak, takže... Ale nicméně oba by měli zachránit par. pary, což na této jamce je. Není to tak neočekávaný výsledek? Na začátek kola to není moc příjemná jamka a Kvěnc. za pár člověk Pohodě. tady může být rád, protože ty první dvě a rány Matěj, jsou. Matěj stejně, pár a pravděpodobně Lukáš Filandr tam Lukáš asi Fylantr. bude někde mít. Berdy nejspíš, Aha. který jsme propásli, ale Aha. byl to velice... Dobrý forehand, který asi skončil pod košem, jak známe Lukáše. Koukám, že částečně jsme prošli i hody Ronyho, no, <laughs> který také zahrál Birdy, takže společně s Lukášem... Takže omluvte, Koukázem, omluvte nepřipravenost na první jamce, ale druhá bude už určitě lepší. <laughs> tak a jamka číslo dvě je čtyřparová, 303 metrů dlouhá jamka, je celá skopce a zde se můžou ukázat hráči, naplno narvat svoje drivey. Uh, ideální místo pro první hod je zhruba tady, toto, tady, takzvaný sweet místech. spot v těchto místech. Ideálně, když se samozřejmě hráč dostane ještě níž, pak má jednodušší příhoz, ale... Záleží na větru, no. Uh, fairway se dost zužuje ke konci a většinou mají hráči problémy s těma delšíma příhozama. Jo, po pravý, po levý straně chytají to stromy. Vidíme krásný pohled zpátky. opravdu nechcete být ani vlevo v lese, ani vpravo v lese. Takže Takže vidíme Lukáše. Ono ten den foukalo dost proti tady na té jamce, takže nejspíš uvidíme hodně jistý hody tady přesně, jak háže Lukáš tady vlevo nahoru na tu rovinku. Mhm. Myslím, že většina hráčů bude mířit tím směrem. Nechtějí riskovat nějaký zbytečný... Jens to trošku přetáh, ten se dostal to až moc doleva, teda Rony, sorry, omlouvám se. Tady Matěj, Matěj slow motion. Taky trošku moc vysoko. Nakazuje svému disku, aby šel doprava, aby doletěl co nejdál. A asi to bude dobrý po to, jak si Matěj tlesknul. A Jens Edermann, slow motion, taky jistý hyzer na podobné místo, kde byl Lukáš Filander. Uh, otav... ono je to nevypl... doopravdy nejbezpečnější, pak vlastně člověka čekají další hyzer hod, nemusí nic vymýšlet. Ano, opravdu se úplně nevyplatí riskovat na této jamce. Obzvlášť s takovým protivětrem, co... Je... Už jsme viděli i krásné hody až doprava do OB na cestu, kterou vidíte úplně po pravé straně. Takže tady už začínáme druhýma hodama. Další takový hajzry a člověk zase nechce být další, protože tam ten lesík je doopravdy Nepříjemný a zase nejkratší, protože vlevo taky ten lesík je nepříjemný, takže tady ten hod je opravdu těžký docela na přesnost. Ale vypadá to, že si s tím hráči zatím všichni poradili, až teďkon Teďka Petr to, vypadá, to trošičku že... přerval doprava. Moc rovně ho hodil a Vítr ho nepustil zpátky. Vidíte, že všichni hráči jsou na podobných pozicích. Plus minus několik metrů. Matěj to druhý, hodil druhý, nejspíš až moc vysoko, Lukáš příjemně, ale stočilo se mu to trošku víc vlevo. A Karony přihazuje třetím hodem. A, a právě to, že těsně to, minul koš. Příjemně, příjemně. Tak, pet. Trháněl, Petr se dostal do trablí. snaží vyhrát forehandem, ale bohužel to asi nebylo úplně to, co chtěl. Škoda, tady Jens minul svůj berdý pad. Co na to Lukáš? Ten taky míjí, veliká škoda, veliká škoda. A Matěj Hojtík, taky míjí, takže berdý. Neuvidíme, dokonce uvidíme bogí. Tady máme parpad. Ten taky míjí, takže tady vidíme velikou, Patovačku od Rony prvního flightu. A vypadá to, že to bude jedno z nejlepších skóre na této jamce. Jen nám patuje taky na pár. Matěj, když se trefí, tak má také pár. Tentokrát pravou. A Petr Háněl a Lukáš budou mít pravděpodobně oba dva bugy, což znamená pět hodů na této jamce. člověk se nenadá Aha. a je to tam. Tak, tady se nacházíme na jamce číslo 3. E, to je naše jediná taková vyloženě lesní jamka. I když začíná na louce. I když začíná klasicky <laughs> na louce, ten první hod je buď dlouhé ený do kopce nebo pořádný forehand do kopce, abyste se dostali přesně tady na výhoziště juniorské, protože tam je taková brána do, pekla. do pekla, dalo by se říct do pekla, bráno do pekla, která vlastně určuje potom tu fairway po takové lesní pěšince mezi stromy, se snažíte probojovat co nejrychlejš, až tady byste měli končit druhým hodem, tak nějak nejspíš, to by bylo fajn, Nej, nejlíp dál, samozřejmě až pod košem, ale když skončíte tady druhým hodem, tak je to super místo. A velká šance na Velká birdie. šance na birdie, protože pak vás čeká už jenom tady to soustromí po levé straně, které když obhodíte zleva nebo zprava, to záleží na vás, tak už na vás vykuje koš, který vidíte tamhle mezi stromy. A když se vám to podaří a nějak nešikovně vám disk neodroluje, tak máte velikou šanci na berdy. Ale nutno říct, že. Moc bydlíček na této jamce bohužel nepadá. Takže začíná nám. Rony, velký manhajzrem nejspíš. Přesně tak. Hrál jsem s ním jedno kolo a krásně mu to tam lítá. Bohužel, teď ten zadovýtr, který na této jamce panuje, tak mu nedovolil. Jste to Jste si mohli protáhnout. teďka všimnout, jakou rukou Matěj házel. Tak opravdu to byla levačka. Kluci z Německa jsou známí svými Anheiserovými hody, takže nás nepřekvapuje, že Jens taky hodil Anheiser, Lukáš taky Anheiserem, ale vidíte ten zadový jak mu to hned srovnal a letí to. Tohle doopravdy není hezký hod, to nebude nadšený, protože dostat se do té brány tam moc zlevo je velice těžký. Petr Háněl taky Anheiser. A ten vypadá velmi dobře. I ale když... bylo to i... moc vysoko a ten vítr ho sebral a schodil ho dolů. Tak. tak vidíte druhý hod se Edermana to není povedený, to nebude s tím spokojený. Ani já bych nebyl. Lukáš se snaží nějak vykouzlit něco. Peťa to samý. Aj, aj, aj. To je přesně, tahle jamka je v tomhle tom přesně Ronnie, složitá. Rony, Rony nejlepší hod zatím. A Matěj, a to, Matěj to, s gustem hodil dvře. do lesa. Uvidíme, kam až to proletělo. A teď už začínají šachy. Tady už je to těžký najít vůbec nějaký smysluplný průhoz. Už víme o tom, že organizátoři v příštím roce určitě Jamku zjednoduší, prosekají, prokácejí, ale to nějakých a mezích. Jamka navržená jedním z našich kamarádů, Honzou Hlavačkem, takže pokud byste měli <hým> nějaké dotazy a připomínky, tak si ho najděte v bydlí ve Vesci. Takže kluci se nám už dopracovali, tohle bude nejspíš už Hot. Pro mě čtvrtý hod. Čtvrtý ano. A ještě stále se nepatuje. také Důle čtvrtý hod. čtvrtý hod. No, Opravdy technický. To už je taky čtvrtý hod, takže tady to vypadá šance na birdie nebude. Par frame bychom se mohli možná dočkat. Bohužel ne, birdie. Každý Ah, ah, tady jesmě. jsme viděli birdie a ten bohužel nevyšel, takže to vypadá na par frame, což je tady na té jamce i docela příjemné, protože tady se dá taky nazbírat hodně ran. I sněhuláč si tady lehce naskakují. Petr, Petr ukázal zapatovat. Patoval. Na pár, ještě nám chybí Lukáš. No, všichni ráči. ten už nebyl, ten jenom to dotapoval, tak to jsme ani nepotřebovali vidět. Jamka číslo 4. Zajímavá jamka, která má uprostřed ferveje hazard. Takže přehazujete tady tu vyvýšeninu. v výhoziště i kož jsou na stejné úrovni, jenom je tam a, taková optická vlna. Která vás nutí to hrát trošičku až moc z vysoka. Tady jste měli zvýrazněný ten hazard, takže kdo skončil v tom hazardu, tak si připisoval automaticky plus jedna, ale házel z toho místa, kde mu dopadl disk. Tak, máme tady, tady to řešení je dost tak. takový, Dost Německu, často vidím. V Německu by Ronny slyšel takový. No, bylo to. Na to, že to ale... je jeden z nejlepších pěti hráčů, ale tak. Ale má svůj styl a i když jsem hrál s ním já to kolo, tak stejným způsobem tu jamku hrál. Tady vidíme pokusy o to se dostat minimálně za ten hazard. Ani jeden nemířil nějak extra pod koš. Lukáš, ale ten na to sílu má, Lukáš věřím tomu, že ten, ten, ten se odhodlal. Tohle je velice pěkný hod. Nevíme, jestli to ještě úplně přesně zafejdovalo, ale bylo to fakt pěkný. Co na to Petr? Taky to to taky slušný, ale, ale trošku to předspal, takže to ale bude myslím, daleko A Hazardu se vyhne, takže. Na Berdy, na berdý moc hodu na Berdy jsme neviděli teda. Tady máme Roniho. Ten se musí teď dostat už pod koš. Trošičku kratší. A podívejme, jen si to hodil na nějakých 18 metrů. Zkusí to, zkusil to. Matěj až Matěj, za košem, dokonce slušná rána. Věrný pad, uvidíme, co se stane. A, A. i s větvičkou to dokázal. A. Panečku, happy tree friend. Co Peťa? A tomu strom nepomohl. Tak. tak. <laughs> Matěj mu to štěstíčko vzal. A Rony? Na tři. A Rony mu se úplně nevyplatila. Taktika hry na jistotu. Lukáš, já, oh. tak to je velká škoda. To je velká škoda být jediný v kruhu a nezapatovat. Tak Takže to nakonec zamrzí. Drdý, jenom Matěj, krásný trýpat. <laughs> ne trojpat, ale trýpat. tak tady už máme jenom takový do toho doklepnutí. bohužel, bugy. Takže ten, co šel na jistotu, to nakonec zahrál nejhůř. Aspoň víte, co to přináší. Slepičáci. Tak je číslo 5, tří pár, 113 metrů. Dá se hrát backendovým hyzerem zprava. Nebo jak je kamera v, teďkon? Přesně, dá se samozřejmě hrát i anhyzerem, i backendem, i forhandem. Koš je velice složitě umístěn uprostřed stromu a není úplně jednoduché se k němu dostat. Většina hráčů končí před tím lesíkem a snaží se tam nějakým způsobem zapatovat se ještě s tím. Ale. Dost často se stává, že i když jste blízko v tom lese, tak jste většinou pod nějakou větví, že i tak se špatně patuje. Takže dvojky tady na tom koši doopravdy cený. cený. Začíná Matěj, ten jde zprava, bohužel nevidíme let. Ale víme, že to jde určitě dobře, protože proto, proto, je to je šance patovat. Na kluci z Německa začínají zase klasicky Anheizrama. Jenom tady byl problém s tím větrem, který foukal takhle zleva. Takže když dokázali kluci. Aha, tady jen. Je, je, chytač, Jens. chytač tam je. Ten strom je opravdu velký a není úplně jednoduchý ho obhodit, Dobrý. jak zprava, tak zleva. Lukáš je forhendem, pravděpodobně nějakým felonem. Oh. To nebyl špatný směr. Nevidíme, kam to dopadlo, ale nevypadalo to špatně. Petr háněl a to je úplný opak toho, co nám převed Jens. To bylo zase moc dlouhý a ten druhý guard je taky nepropustný a nepouští to zpátky do hřiště. Takže Jens z stromu. Petr už třetí hod. A Matěj nezapatoval svůj Berdy pad, tak to je velká škoda. Lukáš Filandr taky nezapatoval Berdy a ještě mu to srolovalo. Jens taky a nezapatoval. Je nepříjemně. Zachrání Petr Bogý. Yes! Krásný pad, krásný pad. A tady Lukáš. Ne, tak teprve teď kompatuje Lukáš na Berdy. Mm, Lukáš už má. Už třetího? Už třetího, tak to jsem se spletl. Ne, ne, tak, ne, ne. <laughs> tak samozřejmě ne. Věřil jsem mu, že to Mystifikuje. Teď je to teprve třetího, takže Lukáš si vlastně jenom tak jako přihodil. Takže jsme viděli tři pary a dvě bogí. Jamka číslo tři, to je konečně šest. tak teda šest, se, par tři. Uh, to je taková konečně takový oddych trošičku. Po takovém zápřahu na začátku lehčí jamka patrem nebo midrangem, 92 metrů z kopce. Jediný co, OB levá strana celou, po celou dobu a vpravo, když se dostanete mimo fairway, tak je to taky velice nepříjemná záležitost. Tak začíná tak Matěj. Matěj disk vypadá, že se vrací směrem ke koši obkroužilo to krásně no to. celou fairway. Lukáš Filandr podobný hod. To bude trošku delší, ale není to OB, což je fajn, no, rovný, to vypadá hodně dobře hot, tohle skipne ke to koši, paráda. To A Jens to bere Lehkým aj, aj, dobrý, je se, OB. Jestli se to sklouzne, nevíme, ale nejspíš to je OB, protože tohle bylo hodně nízký. Je... a ten si zahrává taky, Ahoj, ale vypadá to, že to vypadá, to že to dobře tam dobře na dobře. konci, ta, ta zatáčka je dost milosodná, takže jens. ta by ho mohla posunout zpátky do hřiště. Jens. Oh, se štěstím no. přihodil ke koši, když mu to skyplo po silnici. Takže Petrovi to skyplo po silnici asi hodně daleko. Určitě tato jamka je uh, lepší hrát větší silou, uh, prohodit do tohoto lesa, než být v tom OB a být krátký. Kášu vpad na birdy. Není to úplně jednoduchý atakovat ten koš, protože zatím uh, košem je zhruba 2 metry uh, silnice OB, takže hráči úplně nechodí silově ze spoda po tom koši, protože by se jim mohlo lehko stát, že to hodí do ubí. Tak, jen s nám tady. Ten Takže Rony jediný, to a měl Ronnie krásně jedin. na třech metrech, krásný berdičko. A kluci už asi dohážou ty Ostatní by trojky. měli snad ty pary dát. Takže jedno berdí, jedno bugí a pak samé pary. Sami vidíte, že i tady v tom oh, lead flightu není moc hráčů, co by sbírali ty berdíčka, že by jsme se dočkali i nějakého starframu, to asi očekávat nemůžeme. To na vesci moc nebývá, bohužel díky větru a náročnosti terénu. Tak, máme další jamku před sebou, to je jamka číslo 7. Pro leváky sen, pro lidi s takovým forehandem jako je Bricky, taky sen, a velmi a... často jsem foubí na této se, <laughs> i s mým forehandem. Bricky se není vždycky tak těží, až celou celou zmastí, takže janka číslo 707 metrů, krásně takhle do kopečka. Uh, buď příjemný Anheuser hot, nebo většinou lidi hážou forehandy. Viděl jsem i hráče hrát jako rony, nevím, co by hrál dnes přesně, roller. I, když I ten tady jde. Ale... Já, tak mu to moc úplně nevycházel, ale zkouší to pravidelně a stále. Matěj člo... Všimněte si opět levá ruka, nemá zase problém pravá, i když ten hod vypadal dost vysoko. Tohle bylo hodně vysoko, hodně velký hyzer, to bude buď hodně nahoro, anebo už v lesejku, to skončí po pravé straně. Lukáš Filander forehand, to nevypadalo špatně, hmm. ale teď zase si musíme říct, že ten vítr fouká hodně dozad a většina těch hodů je o hodně zkrácených, takže je docela těžký posoudit, jestli Já to letí. Osobně bych se tím backendem úplně bál tuhle jamku Přesně hrát. tak, ještě s tím zadovětrem, jaký je tam v tomhle A těch podmínkách. Rony musí zvolit chytrou hru, nechce riskovat, vidíte, jak se větve hýbou. Matěj má jistý příhoz ke koši. Matěj to hodil takovým, až se mu to vrátilo zpátky. Jens to byl už, bohužel v OB. To už i Matěj no, byl nejspíš v OB. Ne, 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 ne Matěj, ne, Byl, to ne. bylo v pořádku. V On si třetím hodem už bohužel přihazuje ke koši. Tady i ten příhoz není jednoduchý, protože jak vidíte, ten koš je na takovém skloněném svahu. svahu. a dost často se stává, že když vám to začne rolovat, tak to už nikdy nezastaví až na silnici, která je po celé levé straně a za košem. A, a všechno je Jediná to šance na berdí bohužel nedopadla. Škoda, škoda. Zatím nevidíme žádné superpatování, což nás trošku mrzí. Ale. Vzhledem k tomu, že my ho s Adamem nemáme, tak jsme tak se, na se chtěli, aspoň chtěli mrknout, jak to <laughs> vypadá. Ale zatím jsme viděli jenom pár hezkých patů. Je pravda, že ten vítr teda s těma diskama, i u těch patů dělá velký zlo. Další jamkou je Jamka číslo 8, která má 117 metrů, je to par 3, je to skopce vlastně člověku tady nic nebrání v jakýmkoliv hodu až jenom to OB, které je po celé pravé straně, až za košem. Vlastně celá silnice lemuje je A Nic složitýho tady člověk nemůže hodit snad. Ně... Je to jedna z nejlehčích z jamek na hřišti. I pokravedě. když vítr může nadělat hráče. Samozřejmě zase potíže. vítr musíme zmínit, ale je to jedna z nejlehčích jamek na hřišti. Začíná Matěj Vojtík. Opět levou rukou. Bezpečný hajzer. Lukáš forehand. Nevypadá úplně špatně, spíš bych řekl malinko kratší. Ale směr byl fajnový. A ah, tak tohle to se vůbec nepodařilo, to bylo hodně štěstí, brzo pustěný. Naštěstí to bylo krátký, že se nedostal až do OB. Rony, Rony Nevypadá... to poprvé hodil jako první hráč zprava, nebál se Aha, toho. Taky krátkej hod. A Jens. to letí pěkně, příjemně, hezký hmm. skipy. Dobré. Takže Petr se musí ještě trošku zasnažit. Příhoz, ale nebylo to úplně pod koš. Co na Torony, zapatuje. Tak bohužel ten vítr ze zadu, ten vítr mu to opět hodně splácnul ten disk. Aj, Jencovi, aj. oj, ještě tak to mělo ještě tendenci, kousek ale ale, tak to je teda špatný. A, jen Kto se tady se... protrápil touhle jamkou, teď Tadu už úplně, to snad dopadne. To je úplně na předposlední jamce člověk nechce zažít. Co Petr? Nějakých 6-7 metrů, Já, ano, a ještě příjemně. zachránil Lukáš, no, asi Lukáš asi uvidíme, uvidíme pěkný, asi Berdý. A, a i když mu to vyklouzlo z ruky trošku, tak to bylo tak blízko, že to neudělalo žádnej jen škody, jen to teda nakonec dopatoval Matěj, do skoro tap, tap in birdy. A Krásné, krásné. Tady na této jamce bylo vložená soutěž i CTP. Když chcete vyhrát CTP, musíte být u tyčky. Poslední jamkou je jamka číslo 9, která je ovšem složená ze dvou jamek. Výhoziště je na původní jamce číslo 9, ale koš je až na jamce číslo 11. Takže tady vidíme výhoziště číslo 11, který musíte... To je, tam byste se měli dostat co nejlíp asi prvním hodem. Pak nás čeká tady double mando, to musíte prohodit a pak už jenom tamhle nahoru, okolo téhle té břízky. Pohodový výšlápek vesecký. Pohodový výšlápek vesecký, <laughs> ano, přesně tak. 297 tak. metrů, pár pět. Koš, koš je umístěn na hraně, že když se dostanete náhodou nad koš, tak moc nechcete patovat zpátky dolů a raději přijazovat. Lepší je zůstat v té spodní části, přímo pod tím košem. Do kopce se patuje lépe než při hazardu, když je koš když vám pak hrozí, že to hodí teda 15 metrů dolů. Ta, tak uvidíme, ten... jestli na této na jamce se rozhodne o vítězi Vesec Open 2018. První háže Matěj Vojtík, který má dva hody náskok před poslední jamkou na Lukáše Filendra. Teď opět změnil ruku, pravačka. Vypadá to, že to by Velice hezký hod, ale ten Trží disk drží. se trošičku stáčí moc doprava. bohužel. Ale, ale na to se vrátil. Dílku to má. Zpátky, takže Dílku to má Metry takže. nabral. Lukáš Filander to bude asi rvát víc do Anheuseru. Zleva. Podle směru, jakým háže. Jasný disk ano, se krásně to, přetáčí. Tohle. Ještě otázka, jestli se vrátí zpátky. Ale. To nám trošičku zmizelo z dohledu, tak uvidíme, kam se Lukáš dostal. Co Petr? Petr asi půjde stejnou cestou, <laughs> uvidíme. Jsem myslel, že nám Petr zmizel Petr... Ten záběr, už někam utekl. <laughs> Petr hodil spíš takový hajzr. A už se mu to stáčí. A je to tam. Podle reakce Petra jsme mohli poznat, že se to hodce mu povedl. Rony nabírá metry, a Ronny, risk se docela dlouho držel. Rony skončil Ronny. trošku víc vpravo, v dole, ale metry to mělo, co ještě Jens, zpraví si chuť po tom fiasku na předešlé jamce. No, hod vypadá velice slušně. Ale taky trošičku víc vpravo, a nevadí. A není úplně jednoduchý se tím prvním horem dostat až na to výhoziště. Rony si háže jenom přes, před double mando, neskusil to prohodit to je jistější, nemyslím si, že by hráči z téhle pozice se snažili prohodit možná kdybych tam byl já, tak bych to tam rovál ale stejně by to dopadlo špatně Matěj teda zvojil, zvolil stejnou strategii To samý Petr, Petr ale ten měl úplně krásný přímý tak. hod, takže ten to měl doopravdy pěkný, Jens teda měl nejlepší první hod ze všech hráčů a myslím, že Lukáš ale... možná, ne? Já Lukáš je až tady Lukáš dole. Ten byl takže ten musí část, forehandem nicméně. se tam dostat, ale velice pěkný mm, forehand a mm, krásně trefený double mando. Matěj vidík už třetím úderem. Forehand. To je ještě furt jako veliká vzdálenost ke koši, takže. Mm, nečeká ho nic jednoduchého. Nebyl úplně v jednoduchý pozici, nicméně. Jen co by se to asi překlopilo překlop. a skončí vlevo spíš. Teda. Jo, Ron, tady, tady je Jens. Jens tady na Lici drop zóně a juniorském výhozišti. Pro Janku číslo 11 v turné. Podobně na to mi Petr. Petr a tak ten. Podle reakce, reakce jsme to. tentokrát zase mohli vidět, že se mu to vůbec nepovedlo. To asi šlo hodně doprava. a Lukáš si přihazuje pod koš nejspíš. Jo, podle toho poškrábání to bude asi ončo. Tak. Matěj je vidíme už jenom, jak se snaží ovlivnit mentálně svůj disk. Teď Rony, schovaný v nějaký vysoký trávě. forehand. No, A příhoz. dostal se příjemně nahoru. A tak Petr se ještě nedostal úplně tak do špatné situace, jak to vypadalo ze začátku, ale... No, ale hod úplně ale dobře, ne? nespravil to úplně podle představ. Jens si přihodí pod koš, což jo. dělá, takže páda paráda. To by mohlo být. Takže Petra čeká na pár těžký pad. Takový a... step pad a bohužel Nicméně, vejška. Nicméně, z toho už pravděpodobně bude. Tady uvidíme. se pokusí. Na Berdy. Tak to zamrzí, to zamrzí. To byl asi jediný birdie pad, který jsme mohli vidět. A už po několikáté jsme neviděli žádný. Takže ještě nás čekají takový. Tak Rony se pokusí dokončit par na poslední finálové jamce. Věříme, že to určitě zvládne. No. A je to tam. Takže Rony končí celkově za minus jedna. A už víme, že nejspíš skončí na třetím ve místě. Finále, ve finále zaházel 33 hodů, což pokud by se počítalo jenom z těchto pěti hráčů, tak by skončil na třetím místě. Jens, bohužel, posledních pár jamek se mu nevydařilo tak, jak si představoval a skončí hmm. na plus pěti. To samé Petr Háněl, ten měl ten konec taky horší. Matěj Vojtík, ten si udržoval stejný a je odstup. To tam První Matejvo velký vítězství tále na Lukáše minus dva, nebo dva hody spíš a to, to si udržel po celou mladý, dobu. Mladý kluk. Tady vidíme vyhlašování. Briky ho po pravé straně. Jo, ten si nezaslouží zlatý dres. <laughs> to je rozhodně ne. Ten má jenom správstovský, takový ten Takže vítězové <laughs> jsou Matěj Vojtík na prvním místě, Lukáš Filander na druhém místě a na třetí Roni na třetím místě. Linike. Omlouváme se mu, kdyby nás poslouchal, máme s ním problémy s tím jménem. stejně nebude rozumět, <laughs> Ještě, musí, jo. Ještě si musí rozloučit, ne? Takže děkujeme, že jste si pustili tohleto video, doufám, že bylo pro vás přínosný, že jste se bavili. Stejně tak dobře, jako my. <laughs> Chtěli bychom vás tímhletím pozvat i na Latitude 64 Vesec Open 2019, které se bude konat, už to víš, Priky? Hmm, tuším, že 3. a 4. srpna Takže 2019. zase asi první víkend v srpnu, Přesně tak. jako to bylo tento rok. A určitě si připravíme nějaký zpestření pro další rok, aby se hráči měli zase na co těšit. A, a nebojte, ten pěti tam zase bude. <laughs> Zkusíme to <ho> trošku zjednodušit. <laughs> Mějte se hezky a Příště zase u našich videí. Kdyby se vám to líbilo, tak nezapomeňte dát like nebo nějaký koment. Budeme za to rádi. Mějte A se I hezky. kdyby se vám to nelíbilo, tak klidně dejte koment. <laughs> Budeme rádi za všechno. Budeme se těšit. Ahoj. Ciao. <laughs>